jedu tě podpořit. Žádám o povolení na mapě. Pojďme na jediný. Nepřátelský operace je poškozen. Zasáhli jsme je, ale neprostřelili jsme pancíř. That's it. I hope you enjoyed the replay as much as I did. Big shout out to my dear channel members. Thank you a lot for supporting the channel.